Tak jak to vypadá dole? Už dorazili, ale představte si, že je nechtějí ubytovat. Teď je poslední dohlíva za městem. Cože? Já tam na ně vlítnu. Žhaj svůj meč. Zadrž, Michali. Třeba se lidem ještě rozsvítí. Nemělo by se zapomnět na pozorný, aby se zpamatovali aspoň Betlémě. To je hruza. Nemělo by se zatroubit na pozvony, aby se zpamatovali aspoň Betlémě. I to je hrůza. Řekni jim raději, aby se na zpáteční cestě u Heroda nezastavovali. Nemá dobré úmysly. Ano, pane, udělám to. Pane? Ano. Nacvičili jsme s naším andělským sborem jednu malou píseň pro tuhle příležitost. Jen tady pro nás, jen kdyby tě to těšilo. Rád si poslechnu, Rafael.